Dobrý Štěpa, pojď. Bude házení jenom. Co tu dáš? Poběž ale. Dělej, makej. Aspoň poběž v klidu, nemusíš plnej, ale v klidu. Futáme do zádu. Hej, toho tu doženeš ještě. Mě nechudák nemůže. Každý už předech jednu. A tebou nikdo není. A víš sám už, jo? Ježíš.
Poď, Rachel, poď, skoro, poď.